Čus! Já vás vítám u videa a dneska si zahrajem o veliké děvě Minecraft, kde je všechno z kostiček. Takže dneska si ukážeme, jak se postaví baráček moderní na fotu nebo na YouTube. No, internetu. Prosinku, no, to jeden si moc nehodí, pardon, nemám špatné nastavení. Tom slide, no. Ne, co děláš? Nebudu se s tebou tady zdržovat. No to slide, spíš to tom slide. No se vysvětli určitě ne. Je to fakt štve. Když si dělají nastavení. Dnes. Hlavně nějaké světlo. Jako na obvykle seka. Je odložená tačino. To je tež možnost. Nebo veliká možnost. Ale takže. Domeček si budeme stavit tady. Krásný čisté. Budovy jsem vám řekl, ale tady tam boku víte čeho. Tak. Kouknu si všude čist. Je čist. Tak můžeme začít. Tak. Dáme první je tady toto a tady toto, počkat, kde to máme? Tady jo. Takže to bude chodba. Pardon, mám to trošku zasekaný Minecraft. Tak. Nebo to bude stavit rychleji. Tak jo. Takhle, lagí. Takhle. Jen takovou ukázku vám udělám domeček. Takhle. Tadam, domeček je hotový. To je hotový domeček. Tak to by byl krásný domeček. Tak v pravěku. Tak musím udělat tady to. Chodbičku takovou, kdyby. Takže potřebuji jednu součástku, nebo toto. Tak, potřebuji na to kaktus. Je líbí kaktus. Teď vám ukazuju, jak se dělá rostlinka. Takhle, kaktus. Pardon.
Jo, a chtěl jsem se autobusy zkusit. Všechno bylo tady to teda. Takhle. No vše určitě ten kaktus. Jak mám ten kaktus, tak se potřebuji odskočit. A přivedu jsem si tvoje pejska. Hodnej, no. Hodnej. Tady je šikula. Vylezu na olympiádu. No, kdo mi to vyžere trávu? Slyším jako trávu. Kráva. Tak. Tak. A dneska to trochu ukončíme, protože je velký večer. Je už 10, 3:45, teda už je 10. Jsem si toho moc naučil. Já jako přijdete do baráčku a hned ho máte úplně krásný. Když se ty rostliny nehodí ven. A třeba. Dneska uděláme zdí a podlahu. Zítra vyjde co. Dneska uděláme jenom návod na zeď. Tak. Takhle to dělají právě odborníci. Takhle potřebuji takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je 6 místo 5. Jo, to přesně. To já jsem předpokládal. Tak. Dneska se stihne podlahu takové. Takže 3/4 teplé, ale to nevá. Tak. Jak? Tak to je začátek našeho videa. Takže jako bonus vám udělám sklo. Fakt ten nejmenší bonus. Tak. A máme konec. Je vlastní skla, máme udělat si. Tak. Už poslední sklo. Tak. Dívejte se na další videa a potom budou nějaké nové. A potom budou mapy. Nebo mezi tím domem budou mapy.